radši posychnu. To si tam blesk do piči. Proč? To je jedno? To je dobrý nahoru. Tak si vždycky kamery, jak jim svítí, víš co? Střecha bliká. Už na ty čuráky, vole. Moje zmrdí, vole, všechno. Takže taková ta kamera policie. Ale půjď na to. No. Setři okno, špinavý. Nezapíná to strašně nebo? Je. Vyká to jak zmrt. Jenom se do koncu oznáme. No. Já hodlám se nějaký skurvy frontě, tyjo. Vypadá rozdivný lodinu koukám. Že ne? Máme tak nějaký skurvený youtubeři, vole, co natáčejí. Hovna, vole. Tak co, vole, co tady ty zmrde? No, to bliká čurák na střeše. Bliká to? Jo. Jako zmrt. Jako Jdeme jak nějaká... oranžový, ty vole, majáky, ty vole, to je, ty vole. Čemu, ty vole? Co to je za čuráka, ty vole? To může uhnout, ty vole. Škoda, že v tom videu není vidět, že máme na střeše ty vole jak kopkot. Dáme na střeše, ty vole, pořádnou lavici, ty vole. Modrou, ty vole. Ty vole autobusy, to se Pro proti směru, vole, no tam. Tak, pěkně, vole. tak jako řekl bych, že do Teska jsme jeli o něco díl. Zpátky je to nějaký rychlejší, a to je vždycky tak, ty vole. Já nevím, vždycky zpátky prostě není kolo. Nevypěkne na ty střešáci, jak to bliká. Ty tak držíš domáčky, jo? No jako radši jsem to dobře prosychl, víš, ale bliká to stejně. Máme s tím Mercedesem. Dobře to bliká dost. To je troška. To on. Asi tak.